Ahoj děti, na straně nadepsané P, plný kruh, pokračujeme třetím cvičením. Jakéže je zadání? Aha, přečti řádky. Záložka, bílá pastelka a jdeme na to společně. A začneme na prvním řádku a čteme. Pořádně nasazovat motýla a dívat se, kam nám letí. P. Pa. Po. Pa. P. Po. Pa. Pěkně jsme protahovali tady ty dlouhé slabiky. Jdeme na druhý řádek. Pozor, střídají se motýly. Lo. Pe. Ma. Po. Me. So. Pa. Bezva. Tak společná četba za námi, nyní přerušte video a zkuste si to sami, vraťte se a budeme ještě číst v interaktivním cvičení. Zase to zkusíme, ale rychleji. Tak prosím, přerušte video. Děkuji. Poctivá práce, takže ještě jednou se mnou. P po pa p po pa druhý řádek lo pe ma po me so pa Výborně nacvičeno a jdeme na to slibované interaktivní cvičení a sliboval jsem vám rychleji, takže trojkou.

me. So. Pa. Pe. Tak to by stačilo. I třetí cvičení jsme dokonale připravili a vy ho určitě někomu ještě přečtete.